Mucha? No to je polský moucha. Já vím samozřejmě, co to je. Perfektní nápad. Natočíme živák. Ty kreso, živák. Kuba, co je to živák? Nahrávka koncertu. Normální prostě z prdele zahraný písničky, no. Prostě živák. Vymlouval jsem jim to. Nenechaj si poradit. Nenechaj si říct. Nasrat. Nikola, je to úplná kokotina. Nasrat! Živák, jo. Je to úplná kokotina. No tak... To je super nápad. Kokotina. Mohlo by to i dobře dopadnout. Kokotina. Kdybyste to hráli na playback. Nasrat! To teďka byla nejlepší živá deska Deep Purple Made in Japan, ale... Svět se otřásá, kurva. Základek, že? Nemáme prachy. Vůbec nechápu, jak se to mohlo stát. Na muchu to stačí.